Pane Trpišovský, asi nebudete úplně šťastný. Čtvrtý zápas venku, čtvrtá ztráta. Jak moc to bolí dneska? Tak bolí to hodně, každá ztráta bolí a bolí i tato, protože si myslím, že ten výkon nebyl špatný od nás, protože jsme do toho zápasu vstoupili, vytvořili jsme si tlak. Myslím si, že i na tom začátku tam byla spousta dobrých věcí. Bohužel jsme dostali krásný gól, bohužel pro nás, to Kušej trefil krásně levou nohou. Takže komplikace, naštěstí se nám podařilo do poločasu vyrovnat, v tom druhém poločase zase jsme do toho dobře vstoupili do té druhé půle. Bohužel tam měli situace, které se mu nepodařilo proměnit. A pak už to sklouzlo do hodně velkého boje s tím, že v podstatě toho soupeře jsme do ničeho nepustili. Ty breakové situace, které mají nepříjemný, jsme si dobře pohlídali, ale bohužel v tom vápně nám vždycky, když tam letěla spousta centrů, míčů do kapsy, takových závadů, tak se nám nepodařilo dostat ani do nějaký vyložený šance. Takže si myslím, že ten výkon dobrý, že jsme měli i šance na to, aby jsme ten zápas vyhráli a bohužel nám prostě chyběl ten druhý gol, který, když už jsme to dali, tak byl o kousíček offside a chybělo nám prostě něco pro to, aby jsme ten druhý gol dali. No s těmi míči do pokutového území souvisí i to, že ve středu s Bohemkou jste měli 20 rohů, dneska taky 10. Vy z nich prakticky nezakončíte. Proč? Či je to chyba? Tak nezakončíme. S Bohemkou jsme dali ten důležitý gol z toho jednoho rohu, ale samozřejmě tam jsme měli nadpočet hráčů, včetně brankáře. Myslím si, že dneska jsme to hrozně špatně kopali, že Boleslav tam vlastně na první tyči má vlastně v zóně dva výborný hlavičkáře a my jsme ty míče dneska byli hodně pomalí z těch standardech, hodně jsme trefovali ty zónaře a ani jsme se nedostali do těch prostorů, kterých jsme to chtěli kopat myslím, že tam měla v tomhle tomu i Boleslav větší takovou agresivitu a soubojovost v tom pokutném území a v podstatě všechny ty míče bez nějakého souboje vlastně vyndala. Do druhého poločasu šel Lukáš Provod za Davida Juráska. Proč střídal David Jurásek? Bylo to vlastně proto, že byl unavený? Ne, tak bylo to nucené střídání, protože mu nebylo dobře. Vlastně už v první půli mi tady ke konci říkal, že se mu špatně dýchá, že má i problém s nohou, ale byl celkově takový hodně slabý, hodně oslabený, takže to bylo nucené střídání. Tam se pro nás byla ta varianta Oskara, hledali jsme vlastně středového hráče a i takového velkého silného hráče. Myslím, že Lukáš do toho dobře vstoupil, vyhrál hodně soubojů a pomohl nám, takže ten výkon, i když hrál po dlouhé době, po nějakých měsíci a půl, tak zahrál velice dobře. Jestli se budeme ještě bavit o Zafejrisovi, protože on naběhal 17 km údajně v tom středečním zápase, i dneska byl na hřiště celých 90 minut, stále mu teprve 19. Tak 17,5 a dneska samozřejmě jsem nejlepší hráč zápasu, my jsme ho po tom gólu chtěli střídat, po tom gólu na 2-1 a bohužel nebyl uznaný, jak jsme ho tam museli nechat, protože i při té absenci některých těch hráčů je to skvělý hráč a bylo vidět tady v těch posledních soubojích, že bohužel prostě měl z posledního, měl toho hodně, si myslím, že jak ho znám, tak dneska byl přes 12 km měl, takže úctyhodný výkon za ty 4 dny a na konci to bylo vidět, ale samozřejmě nechal jsem ho na hřišti pro ten klíčový nějaký moment, který on může vymyslet a pro to jeho sebevědomí a dařilo se mu, takže úctyhodný výkon za 2 dny, co naběhal a hlavně s jakou aktivitou hraje.